Takže dobrý den, já vás tady vítám. Jsem Standa Láznička a v tuhle chvíli pracuji jako Principal Software Engineer v Microsoftu. Mám takové slovo úvodem. Posledních asi 9,5 roku se zabývám vývojem open source software a z toho posledních zhruba 6,5 let se věnuju právě vývojem Kubernetes. Jsem se pohyboval tak nějak kolem toho jádra toho. Čistě teoreticky bych o tom mohl něco vědět, uvidíme, jestli je to pravda nebo ne. Minimálně slidy jsem připravil. Takže co je to ten Kubernetes? Spousta lidí, co se motá v tomhle tom světě, rádi používají takové zkratky jako IaaS, PaaS a CaaS. A já to vlastně nemám moc rád, protože z toho stejně nikdy nechápu, o co tam vlastně jde. Co mám mnohem radši, je tady tahle věta, kterou jsem si vytáhnul přímo z dokumentace Kubernetes, z úvodní stránky Kubernetes.io. A ta říká, něco říká. Pro naše účely možná není úplně jakože nejlepší teďka, protože za A je anglicky a za B, i když ji přeložíme, tak z toho vlastně nic moc nezjistíme. Takže já se ji zkusím v následujících několika slidech trošku rozebrat. Začneme ze začátku té věty, která tvrdí, že Kubernetes je nějaký open source systém. A já bych popsal vlastně, jakým způsobem se ten open source aplikuje na vývoj Kubernetes. Kubernetes, protože to je fakt jako velký systém, tak někde na vršku toho projektu stojí jakási steering committee, která je pravidelně volená zhruba každé 2 roky. Je to nějakých 7 lidí, kteří víceméně dělají takovou nějakou jako politiku toho projektu. Co je pro mě třeba osobně zajímavější, už je to další rozdělení vlastně toho celého projektu na zájmové skupiny, kde každá z těch skupin se vlastně zajímá, protože je to obrovský projekt, tak vlastně každá z těch skupin se zajímá o jakýsi jináčí aspekt toho projektu. Třeba pro mě je nejblíž SigAuth, což je skupina, která se zabývá vlastně autentikací, autorizací a poměrně často i security toho celého systému. Je zase spoustu dalších zajímavých skupin, jako třeba SigAPI Machinery, která tak nějak implementuje ten způsob, kterým se s tím Kubernetes bavíte, SigNode, která se zabývá věcmi kolem komunikace s container runtimem a podobnými. Každá z těch skupin má nějakým způsobem zvolené takzvané chairy, myslím, česky by to byl jako židlový člen, ale tyhle chairy se starají více jenom jsou to vlastně takové sekretářky té dané skupiny, může být 2, 3. Zajímavější role potom zase je možná role tech leadů, kteří vlastně zajišťují technická rozhodnutí celé té skupiny. A ty tech lidi to už většinou bývají jako docela nabušení borci a borky. Takže to je role, kterou ideálně jako chcete časem zastávat. Každá z těch skupin vlastně pořádá pravidelné meetingy a tyhle meetingy jsou otevřené, to znamená, že na ně může dojít v podstatě každý. Mají otevřenou agendu, to znamená, že pokud na ně chcete dojít a o něčem vyprávět, tak se prostě zapíšete do té agendy a přijdete tam, o něčem vyprávíte. Většinou bývají trošku víc časově americky řešené, takže třeba SigAuth má meetingy typicky každou druhou středu od 8 hodin večer, což není ideální, ale nedá se občas nic dělat. A jinak ty meetingy jsou všechny nahrávané, jsou na YouTube v Kubernetes organizaci. Dál vlastně Kubernetes aplikuje otevřený model vývoje od designu po implementaci. Co to znamená? Pokud vy máte nějaký zajímavý nápad, řekli byste si, OK, tak tohle bych chtěl prostě, aby ten Kubernetes uměl, tak vy můžete se podívat, kterou z těch SIG skupin by to vlastně mohlo zajímat. Zapíšete se do agendy, přijdete tam, povyprávíte jim o tom, co si myslíte, že by ten Kubernetes měl dělat. Oni řeknou, jo, to je super nápad, sepište design, a my vám to zrevivujeme a můžete si to pak naimplementovat. Jo, takže vy tam přijdete, pak teda se píšete nějaký design, tomu design se obecně říká CAP, je to vlastně Kubernetes Enhancement Proposal,
tyhle kepy všechny žijou v, na GitHub repozitáři GitHub Kubernetes / enhancements. Označíte si tam nějakou z těch SIG, může se to týkat třeba i víc těch SIG grup, takže si označíte víc SIG grup, oni vám to zreviewujou a pak to někdo, ideálně vy, začnete implementovat. Celá struktura té organizace je vlastně zdokumentovaná na github.com Kubernetes Security. Dobrá, takže to byl začátek té věty, už víme, jakým způsobem zhruba se Kubernetes vyvíjí, ale se začneme bavit o tom, co to teda dělá. A tohle možná je takový opáčko pro některý, možná pro některý ne, zase pořád se potkáme ještě s lidmi, kteří nevidí, co to vlastně je takový kontejner. Když kontejnery vznikaly, tak asi před takovými 8 rokama, když o tom všichni povídali, tak jako to hodně přirovnávali k virtuálkám, já bych tohle přirovnání asi zahodil. Spíš bych si to představil jako takovou aplikaci, která se prostě spakovala úplně všechno, co potřebovala, všechny dependencies, přibalila k tomu celý strom vlastně té distribuce, na které běží. Někde se to zabalila a šla se nahrát do nějaké registry, typicky třeba Docker registry. To je potom takzvaný container image, což je vlastně jenom jakási binárka, která někde žije. A vy, když si ten container image potom stáhnete a předhodíte ho nějakému container runtimeu, tak to, co tam běží, ta aplikace, to je vlastně váš container. Co je důležité říct, že ta aplikace je vlastně izolovaná a ta izolace probíhá pomocí featurey Linuxového kernelu, se říká Linux Kernel Namespaces. Tady vlastně v manu jsem tu vzal nějaký kus outputu man 7 namespaces. Třeba kdybych měl z toho vybrat, tak nějaké takové matatelné, třeba pokud bychom se podívali na ten network, tak pokud vy byste si, vy sami si můžete vlastně vytvořit ten namespace, normálně to jde z bashe, uděláte unshare, nějaké dash n, ono vám to vlastně ve vašem kontextu vás přepne do toho namespaceu. A v tu chvíli vlastně vy se, pro vás to vypadá, jako kdyby vy jste byli ten jediný uživatel té sítě, má to vlastně nějaké svoje vlastní sítivé rozhraní a pokud bych měl udělat vyloženě jakože nějaký slušný příklad, tak tohle vám vlastně umožní třeba ve třech takovýchhle network namespaces pustit vedle sebe tři různé Apache a každý mu řeknete, jasně, hele, běžíš prostě na portu 443, je to dobrý, i když ve skutečnosti ty porty jsou potom jakože na všem hostu namapované na něco úplně jináčího. A takhle to podobně vlastně funguje pro všechny tyhle ty namespacy. Jo, můžete být, vlastně vy se můžete, pokud se nacházíte ve vlastním user namespaceu, tak vlastně vy můžete se tvářit, že jste jako user v rámci toho user namespaceu, ale je to jenom v rámci toho namespaceu. Na hostu jste třeba nějaký uživatel 1000 a když byste se pokusili šáhnout, kam nemáte, tak vám ten operační systém se nic řekne, hele, to ne, to jako nedělej. Jo, takže co je vlastně taky docela asi důležitý říct, je, že vy, i když se nacházíte v tom namespaceu, tak pořád vlastně používáte ten původní kernel toho původního systému, i když třeba se nacházíte v nějakém črutu Debianovém, i když jste na Arch Linuxu. Tady potom, já ty slidy zveřejním, tady jsem přihodil takový link, který vlastně ukazuje, jak vy si můžete bez jakéhokoliv runtimeu spustit nebo tvářit se jako nějaký kontejner, nebo spustit si, vytvořit si svůj vlastní kontejner u sebe na hostu. Tak, pojďme dál. A teďka jsme teda, vzali jsme se ten začátek té věty, vzali jsme se ten konec té věty, a teďka prostě asi ve čtyřech odrážkách zhrneme úplně všechno ostatní, co tam bylo. Už teda víme, že kontejner si můžeme představit víceméně jako takovou aplikaci, která nemůže úplně šahat na žádný jiný zdroje ostatních aplikací. A o Kubernetes se často říká, že je orchestrátor kontejnerů. Orchestrace, to je taky takové hezké české slovo. V podstatě to znamená jako nějaké automatické nasazování, automatická konfigurace a správa. V podstatě vy tomu Kubernetes nějako řeknete, hele, tady mám nějaký takovýhle container image, který jsem si stáhl, který ty mi stáhneš z internetu
A pustil jsem s těma argumentama a on to tak nějak jakože udělá, vy se zajdete na pivo a on vám to běží a on se vám to stará. No, takže takhle to funguje a vlastně, aby byste si mohli s tím Kubernetes povídat, tak vlastně ta debata mezi váma se vede na základě nějakého API typicky, jako se jakoukoliv jinačí vlastně HTTP aplikací. To API je deklarativní, to znamená, že vy vlastně na začátku popíšete ten stav, který byste chtěli, aby se dosáhl. To znamená, já bych chtěl... Já jsem si bouchnul do mikrofonu. Jo, tak já si ho lupnu. Zkusím ho dát semka, omlouvám se zvukařům. Co teďka? Dobrý? Nedobrý? Jo? Tak, jo, tak jo, já si myslím, že jde dobře. Ta deklarativní část toho API, teda vlastně to deklarativní znamená, že vy mu řeknete, já bych chtěl, aby si mi běžel tuhle tu aplikaci a chtěl bych, aby se tady ten kontejner ještě mohl povídat tady s tímhle tím kontejnerem dělej. Jo, a ten Kubernetes se vlastně snaží celý čas, aby vyplnil ten váš příkaz. Takže k tomu se používá nějaké REST API z HTTP. Normální smrtelník nebo správce toho Kubernetes bude většinou používat jakési CLI, na což existuje nástroj kubectl nebo kubectl, nikdo vlastně neví, jak se to úplně vyslovuje, každý to vyslovuje jináč. A nebo samozřejmě můžete použít nějaký klienty, kteří vlastně existují, pro Go je nativní klient, existuje několik dalších exportů do Pythonu, Javy a podobných. Dobrý. Ale když bychom se na to takhle vlastně podívali, tak jakože co to umí, no, tak jakože co to, má to nějaký restový apíčko a jakože povídá si to s nějakým jakože CRI, nějakými container runtimey a to by jakože Pepa tady ten dělá jakože ty operační systémy pro telefony, tak když mu dáme hodně kafe a počítač, tak to za dva týdny napíše. No, samozřejmě dělá mnohem víc věcí, jo. Co je důležité, je, že vlastně už od začátku se snaží, když se ten systém nějakým způsobem deployujete, aby prostě všechno bylo tak nějak aspoň rozumně bezpečný. No, takže když pouštíte nějaký pody, tak to jako by vám nemělo úplně dovolit hnedka vytvořit jako privilegovaný pod, přes který můžete udělat nějaký veselý escape na host systém a podobný. Co to umí a co lidi mají taky docela hodně rádi, je automatický load balancing, to znamená, vy si vytvoříte třeba 5 replik svých podů a nějakým způsobem si je označíte, vytvoříte si jiný objekt, síťový objekt, zase čistě jenom přes API, jmenuje se to service, řeknete mu, tady tohle to jsou moje pody, jsou takhle označený, dělejme load balancing. A on to dělal, on to vlastně dělá poměrně automaticky, poměrně jsem to za vás. Další zajímavé věci jsou vlastně replikace, která je poměrně snadná, je na to zase jiný objekt, řeknete mu, chci tam ten pod běžet 5x, řekne, dobře, není problém, běžím 5x, takže ne, možná bych radši 3x, takže no, dobře, 2 zabijím, běžím 3x. A umí to i jakýsi autoscaling, to znamená, když vám jde strašně moc trafiku na to, tak ono se to ty pody tak jako roztahuje hezky horizontálně a podobný. Samozřejmě to jako taky kontroluje živost aplikace, pokud tomu řeknete, tohle znamená, že ta aplikace je jako živá, třeba prostě dělají HTTP dotazy tady na ten endpoint, tak on řekne, OK, tak já to kontroluji, a zjistí, neodpovídá mi, zabiju, pustím ho znova. Jo, tak to dělá, to je taky jedna z těch věcí. Dál vlastně ten systém, jak je velký, tak exportuje strašně moc metrik, jo, to znamená od vlastně metrik pro to, jaký API jsou používaný, jaký vlastně nejčastější třeba byly odpovědi na jako třeba pokus o vytvoření podů a podobný. Až po, jak dlouho trvalo tady tomu kontroléru, než mi ohendloval průměr, nebo jaká průměrná doba byla ten kontrol, než ohendloval nějaké requesty, které na ně přišly. A určitě v neposlední řadě, ale je na slide důležité, je, že ten ekosystém kolem Kubernetes vlastně za 10 let existence toho systému strašně vyrostl, takže vy vlastně máte věci, které řekněme, vám umí
automaticky nacpat certifikát do vašeho podu, který běží nějaký HTTP server. Dovedete říct, chci tady prostě běžet všechny tyhle ty servisy na nějaké service mesh, to znamená, že máte prostě strašně moc servisů a chci, aby byly mezi sebou autentizované. Tak OK, tak já tam rozhážu certifikáty na MTLS a všichni jsou šťastní. Zvládne to dělat věci jako autoscaling na úrovni nodů. To znamená, že najednou vlastně už na všech vašich nodech vám dochází paměť, tak ten systém se podívá a řekne OK, tak já ti tady přihodím ještě jeden node po tom, co si popovídám s tím cloudem, jako jestli můžeš a takové podobné věci. Takže je to poměrně fikaný. No, tak jo, víme, jak se to dělá, víme zhruba, co to dělá, doufám. A podíváme se teda ještě taky, jak taková věc vypadá. Tohle je zase vytažený samozřejmě z dokumentace Kubernetes. A můžete se všimnout, že vlastně, já nevím, jestli tady je nějaká myška, není, ale to vůbec nevadí. Ono by byla asi tady na tom notebooku, že jo. Můžete se všimnout, že tady takhle uprostřed toho všeho je taková nějaká komponenta, s kterou se chtějí povědět úplně všichni. To je vlastně místo, kde já jsem strávil skoro nejvíc času. Je takzvaný Kube API server, to je vlastně poskytovatel toho deklarativního restového API, o kterém jsem hovořil předtím. A tím, že je to vlastně taková styčná plocha všech těch komponent, tak tam se odehrávají takové třeba pro mě zajímavé věci, jako je autentizace, autorizace, audit všech možných requestů, které se dějou v tom klastru a takové podobné legrace. Ten Kubernetes API server si vlastně povídá potom s etcd, kam ukládá všechny možné objekty a vlastně zařizuje persistenci. Existují už i forky, které používají něco jináčího než etcd, jakožto persistentní storage objektů nebo jako databázy, ale zatím většinou, pokud narazíte na Kubernetes cluster, tak mu bude běžet vzadu někde nějaká etcd databáze. Ta etcd databáze má takovou docela dobrou vlastnost, že ten Kubernetes API server si s ní vlastně může otevřít watch channel, díky kterému vlastně může hlídat nějaký konkrétní resursy a pokud se s ní něco stane, tak ten Kubernetes API server potom zvládne vlastně tu informaci předat dalším členům v rámci toho klastru, který vlastně mají otevřený ten watch channel zase zpátky potom ke Kube API serveru. A na tomhle tom je vlastně založený skoro celý Kubernetes, protože pak tu máte další komponent, to je controller manager a vlastně ten controller jenom tak jakože přeběhne malinko, controller je návrhový vzor, anglicky design pattern, já jsem strašně dlouho se nedovedl ty dva pojmy namapovat jeden na druhý, takže to víte nebo nevíte, design pattern, návrhový vzor, kdy vlastně ten controller se snaží udržovat nějaký stav, a reaguje vlastně na změny toho stavu nějakým způsobem. Jo? Takže my vlastně díky tomu, že máme nějaký watch channel, který prostě říká, tady ten objekt se nějakým způsobem změnil, tady o tom máš informaci, tak my dovedeme vlastně na tu informaci reagovat. A ty kontrolery typicky prostě třeba hlídají, než se vyskytne řekneme nějaký deployment, a on řekne, aha, tak já ti tady vytvořím někde něco jináčího, anebo já se podívám, jestli není potřeba tam něco změnit a takové podobné věci. Takže kontroler je něco, co je vlastně návrhový vzor, který je jako strašným způsobem používaný v celém Kubernetes a jsou na tom založený i operátory, možná jste o nich slyšeli, možná ne, vlastně s tím designovým vzorem operátorů přišlo původně asi možná CoreOS. Operátor je vlastně taková služka kontrolerů, podobně jako ten controller manager, akorát, že operátor má vlastně účel konkrétní, že se snaží starat třeba o nějakou
jednu aplikaci a snaží se ji udržovat, snaží se ji nějakým způsobem konfigurovat na základě zase jiné feature toho Kubernetesu. To je teda operátor zpravidla nějaká snůžka kontrolerů. Ale to tady není, takže se vrátíme k tomu, co tady v tom obrázku máme dál. Já jsem si všiml, že tam jsou vlastně tři nódy. Node je typicky nějaká mašina nebo virtuální mašina, na který vám ten Kubernetes potom bude spouštět vaše payloady, to znamená vaše kontejnery. Krom toho tam běží taky Kube proxy, což je taková ta věc, která se stará o networking a o ty servisy, o kterých jsem mluvil předtím. A ten kubelet zase kouká na Kube API server a pokud vidí, že se tam vyskytl někde nějaký objekt, který patří, který říká, běž mi tyhle ty kontejnery a ten objekt čistě náhodou je namapovaný na ten node, tak ten kubelet si ho vezme a podle té konfigurace z toho objektu to pouští. Já potom uvedu to na takovým konkrétním příkladu. Cloud Control Manager. Nemusíme asi úplně zmiňovat, to není zase až tak v tuhle chvíli důležitý. Tak, jo. Já mám tady tohle. Takže už víme zhruba, jak se to vyvíjí, víme, co to dělá, jak to vypadá, tak se ještě tak bych vám ještě jako ukázal, jak vypadá taková, jak vypadá ten jazyk, díky kterému se můžeme z Kubernetes zbavit. Jak jsem říkal, tak existuje nějaký deklarativní API restový, znamená, že máte prostě spoustu různých URL, které ukazují na různé objekty. A ty objekty vypadají zpravidla takhle, jak je tam dole naznačený. Typicky každý z těch objektů obsahuje nějaká typová metadata, které vlastně říkají tomu Kube API server, s kterým si povídáte, jakým způsobem má ten objekt interpretovat, jakým způsobem má validovat, jakým způsobem má serializovat, deserializovat. To je tady v tomhle příkladu ten řádek první, pod, kind pod, kind značí vlastně ten typ, a řádek druhý, API version, která vlastně říká, v jaké API skupině se má potom objektu kind dívat. Tady konkrétně je to skupina V1, protože to je úplný core Kubernetesu, ale zpravidla ty skupiny bývají prostě bývají nějaké další. Jo? To znamená třeba máte authentication.kubernetes.io/v1beta a to je vlastně vaše skupina, kde můžete najít objekty, které se týkají autentizace. Potom v těch metadatech máme ještě taky vlastně nějaký souřadnice toho objektu, to znamená, kde ho ten Kube API server má hledat. To znamená vždycky name a potom taky někdy bývá namespace. A ten namespace je důležitý zmínit, že vlastně v Kubernetes vy, když chcete izolovat uživatele od sebe, tak namespace je vlastně takový minimální prostor. Já si to můžete to představit třeba jako takový domeček, v kterém žijou všechny ty kontejnery, který se mají rádi. A oni si úplně ne, rádi si povídají s těma kontejnerama někde odvedle ze sousedství. Tak to je takový namespace. Jo? A vlastně v Kubernetes máme objekty, které jsou namespaceovaný a někde, kde to nedává smysl, tak nejsou. Jo, některý prostě jsou platný po celém klastru. Ale namespace je tak takový jakože minimální izolovaný prostor, kde se vlastně oddělují jako přístup uživatelů nebo uživatelských skupin. Kolikrát se vlastně těm uživatelským skupinám se občas uslyšíte a říká tenanti, jako, že vám na tom klastru může existovat třeba Microsoft a Amazon vedle sebe a oni se do toho a vlastně se ty jejich workloady nikdy nepotkají. No, další poměrně důležitá vlastnost toho Kubernetesu API je, že je velice snadno rozšířitelný a ta rozšířitelnost se děje na základě nějakých zase API objektů, které se nazývají CRD nebo taky Custom Resource Definitions.
A to je vlastně, to je vlastně jenom takové jamlový popis toho, jak by měly vypadat nějaké objekty, které vy byste chtěli zase potom, jakmile si to nadefinujete, které byste chtěli potom Cube API serveru, aby s nimi uměl pracovat, aby si je mohl ukládat někde do databáze a podobné. A taková relativně nová věc k tomu je potom ještě ten CEL, což je Common Expression Language, který vlastně vám umožňuje v rámci té definice, té resource, ještě taky vlastně nadefinovat, jakým způsobem ten objekt jako validovat. A tohle to, vždycky tam bylo nějaké typování, ale tohle umožňuje prostě jako popsat vyloženě nějaký příkaz, takovýhle objekt prostě je platný, takovýhle objekt není platný, na základě třeba i několika různých atributů toho objektu. Takže to je taková jako relativně novinka, asi 2 roky staré to možná je, ale je to velice hodně používané. Ještě předtím, než existovaly CRDs a CEL, tak bylo možnost to API rozšiřovat něčím, čemu se v Kubernetes říká agregační vrstva. To znamená, že vy jste ale museli přijít a vlastně naimplementovat si svůj vlastní API server, který odpovídal nějakým restovým očekáváním toho Kubernetesu API serveru. Tohle nebylo až úplně tak jednoduchý, ale zase vám to dávalo jako velkou volnost v tom, jakože jakým způsobem reagovat na to, když vám přijde nějaký API request na tuhle vaši věc. Dobrá, tak jo, tak takhle se s tím povídá. Já tu mám takový vlastně příklad, který je asi nejdůležitější, a ten jsme tady vlastně viděli. Ten pod je úplně asi nejzákladnější objekt Kubernetesu API. Je to nejmenší prvek pro nasazení aplikace. Jo, to znamená, že když vy chcete pustit nějaký kontejnery, tak k tomu Kubernetesu prostě řeknete, tady ti hážu takovýhle nějaký objekt, chci, aby se vyskytoval v nějakém namespaceu, chci, aby měl takovýhle jméno, a potom tady v té specifikaci toho objektu řeknete, a tak mi tam jde ještě nějaký kontejner, který se jmenuje takhle, a na internetu ho najdeš jako Kenneth Hayes, HTTP bin latest. Tu máš pod a něco se s tím dělej. Takže takhle to vypadá. Ten pod, jak jsem říkal, se typicky skládá z jednoho i více kontejnerů. Vy můžete tomu podu vlastně říct, jsou různý druhy těch kontejnerů. A vy můžete říct, tak já bych byl rád, než pustíš tady tyhle ty kontejnery, tak abys mi ještě udělal tohle, jo? Třeba vlastně máte nějaký adresáře a potřebujete, aby měli tyhle ty konkrétní privilegia nebo permissiony, tak mu řekněte, OK, tak udělej čmot tady na tomhle tom, zdechni a potom můžeme konečně pouštět ty normální kontejnery. Ty normální kontejnery poběží až teprve potom, co všechny init kontejnery dokončí. Věc, která je relativně nová, už to možná je tak 3-4 roky, jsou ty ephemeral kontejnery, které vlastně vám umožní dočasně přidat do vašeho podu nějaký jiný kontejner, díky kterému můžete debugovat, co se v těch kontejnerech stalo. Co se může zdát jako trochu zbytečný, ale typicky třeba banky úplně nemají rádi, když se můžete exeknout do nějakého kontejneru a spustí si tam shell, takže tam ten shell prostě nedají a je tam vyložená ta aplikace. Takže v tuhle tu chvíli vy řeknete OK, tak já se tady přilepím ten ephemeral kontejner a propojím jejich procesy a podívám se, co se tam vlastně dělalo někdy v minulosti. Co možná taky uslyšíte občas, když se budete bavit s někým, kdo v Kubernetes už chvíli vyšívá, je design pattern, návrhový vzor sidecar kontejnerů. Typicky se tohle používá třeba pro autentizační proxy, to znamená, že vy si běžíte nějaký kontejnery, které nemají žádné, jak to říct česky, nemají žádné publikované porty nikam ven, ale zvládnou si povídat po síti v rámci toho podu. A potom máte nějakou proxinu, která naopak ten port vlastně expozuje, publikuje ven,
To znamená, že jakože jiné aplikace se na něj můžou připojovat. A vlastně tak vy, abyste se dostali k té aplikaci, která je uvnitř toho podu, tak si musíte nejdřív povídat s tou proxy, která běží jako sidecar container. Takže tohle je třeba poměrně častý. Jo. Každý z těch podů má nějaký životní cyklus, to znamená, když vy ho vytvoříte, tak je pending, to znamená, že ještě nebyl přiřazený k žádnému nodu, takže vám nikde neběží. Nejsou ještě pro ně vytvořeny všechny volumes, což protože můžete samozřejmě přicpat ještě někde nějaký kus nějakého persistent storage a podobné věci. Takže v tuhle chvíli je pending, čeká na přiřazení, čeká na volumes. Následně potom, když je všechno pro ně připravený, tak se přesune do stavu running. To znamená, že aspoň jeden kontejner ještě běží nebo startuje. A když všechny kontejnery skončí, tak se potom zase nachází ve stavu succeed nebo failed. A pokud se něco strašně domrvilo, tak bude ve stavu unknown. Co je taková nepříjemná věc na těch podech je, víme teda, že je to něco, co vám tam běží, je to nějaká snůška kontejnerů, který běží v tom jednom namespaceu, v tom domečku, ale pokud vlastně ten node, na kterým ty kontejnery běží, na kterým je ten pod naschedulovaný, pokud ten node zdechne, tak ten pod prostě už nikdy v životě nenajdete ty kontejnery. Podobně eviction, pokud si node řekne, asi mě dochází paměť, je čas začít zabíjet procesy, které na mě běží. Když váš pod má smůlu, tak prostě by potom už neexistoval a už jako se nedostanete k němu nikdy. A samozřejmě s tím se počítá, takže Kubernetes tohle řeší pomocí jiného objektu, to potom budu mít na ukázce na dalším slajdu. A ten objekt se jmenuje deployment, zase uvidíte typicky prostě stejná má nějaká metadata. A ten deployment zařizuje to, že se snaží prostě nějakým způsobem pořád udržovat nějaký počet vašich podů, ať už prostě nody umírají nebo ne, ať venku hoří a je tam škaredě. Takže běží NRPG podů, umožňuje jednoduše škálovat, takže vy mu řeknete, víš co, teďka běž mi tři, on řekne, no dobře, běžím tři, přihodí prostě tři pody, pak si řeknete, no možná by se mě jich hodilo sedm, tak řekne, no tak běžím sedm, tady máš ještě další čtyři. A zároveň se dovede taky udržovat nějakou historii rolloutu, to znamená, že když změníte tu konfiguraci toho objektu, tak můžete udělat jako snadný rollout. Jedna z nevýhod, anebo výhod, to záleží, těch deploymentů, je, že oni vlastně fungují bezstavově. To znamená, že pokud vy řeknete, jinak to řeknu, pokud vy byste potřebovali udržovat třeba nějaký konkrétní order, nějaký, no, řeknu order, doufám, že mě mluvíte, prostě nějaký order deploymentu, to znamená, že nejdřív mi vznikne tady ten pod, ten udělá toto a teprve potom může startovat ten pod a teprve potom toto, tak tohle ten deployment neumí. On prostě na to koukne, řekne, aha, chcete po mně tři pody, tak tady je máte, jo, a už se nekouká doleva doprava. A tohle je naopak potom řešený zase v jiném objektu, který se jmenuje Stateful Set, který dovede pouštět ty vaše pody jeden po druhým a zároveň, pokud vy vlastně změníte konfiguraci, tak zase začíná vlastně stejným způsobem. A ten Stateful Set je dobrý třeba pro databáze typicky, prostě máte jednoho mastera, máte dvě repliky, tak prostě si pustíte do toho mastera a ten Stateful Set vám vlastně řekne, tohle je, nebo dovede zpropagovat tu informaci, jakože pouštím tebe jako první, pouštím tebe jako druhý, pouštím tebe jako třetí, takže ten kontejner potom už ví, jestli běží první, druhý nebo třetí a zároveň podle toho může reagovat, jakože OK, tak vím, že jsem prostě master tady téhle databáze a tím pádem se budu chovat malinko jináč, než tady jinačí.
Zároveň StateFulSet umožňuje ještě poměrně jako snadné zažádání o nějaký volume storage, jako persistent volume storage. Je s ním o něco těžší pracování, takže většina lidí většinou preferuje ten deployment. Dobrá. A vlastně na příkladu toho deploymentu, který vypadá zhruba takhle, já vám ukážu na té architektuře předtím, jak zhruba probíhá zpracování, tak tohle vaše requestu, vy mu řeknete, OK, chci tohle z toho, tak mi to dej. Tak, jo, takže jinak, co tady vidíme, vlastně zase je tam nějaký typ, já tady nemám namespace, protože to mám jako manifesty, potom, když na to zbyde čas, tak budu pouštět, to znamená, že ten namespace se přizpůsobí tomu, co já mu řeknu, ale jinak typicky zase namespaceované. Vidíme, že by to mělo běžet s třemi replikami. Je tady nějaký selektor, to znamená, že podle toho on bude vlastně poznávat, který z těch podů, který pouští, mu patří. Je tam nějaká strategie, to je, jakým způsobem se vlastně deployují nové rollouty. A template je už potom stejná s tím podem, co jsme měli předtím. Tak. No. A teďka teda, co se děje, když vy přijdete k tomu Kube API serveru a řeknete mu, hele, mám tady deployment, dělej věci. Tak ten váš, tak já si možná, jo, zkusím to tady tou myškou. Jo, tak ten váš request přijde tady na ten Kube API server, on si řekne, aha, tak přišel mi nějaký deployment, podívám se, jestli je to vlastně validní definice toho deploymentu, a zjistí, že jo. Samozřejmě předtím taky ještě vás autentizuje, autorizuje, ale řekněme, že to můžete dělat. A on teda vezme ten deployment a uloží si ho do etcd. V tu chvíli tady ten controller manager se dozví, aha, vznikl tady nějaký deployment. S tím, na to já tady mám controller, s tím něco udělám. Vezme vlastně ten deployment a řekne Kube API serveru, hele, tady ten deployment, vím, že ta konfigurace vypadá takhle, vytvoř mi tady jiný objekt, který se jmenuje replica set, a ulož mi ho zase. Jo, takže ten API server řekne, aha, tak ty bys chtěl objekt replikace, to je dobrá, dá se předpokládat, že ten controller manager mu ho pošle validní, ale samozřejmě ta validace probíhá vždycky. Jo, takže ten Kube API server to zase uloží tady do toho etcd. Na to controller manager řekne, aha, mám tady nějaký replikace, a chce po mně, abych vytvořil tři pody. Aby servere, tady máš tři pody, takhle vypadají, vytvoř mi je. Aby server vezme tři pody, uloží je zpátky do databáze. Tak, na to, ale tady scheduler řekne, aha, vidím, že tady máš nějaký pody. Dobrá, co s tím uděláme? Já bych navrhoval vzít dva z těch podů, třeba tady na ten node, a jeden z nich dám třeba semka, protože mi to ta definice umožňuje. Jde a uloží vlastně tu zprávu o tom, kam by se ty kontejnery měly poslat, zase zpátky přes API server do etcd. Na to potom tady ty kubelety zareagují. Aha, vidím, že tady po nás někdo chce, aby jsme pustili pody. Dobrá, popovídám si s container runtimem a uvidíme, co se s tím dá dělat. No, takže on v nějakém formátu řekne tomu container runtimeu, který tam je, běž mi tady tyhle kontejnery prostě v nějakém takovém sandboxu, který definuje ten pod. A to je vlastně víceméně celý. Potom už jenom říká tomu API serveru, hele, povedlo se mně to tady všecko pustit, krásně to běží a na světě je dobře. No, dobrá, tak jo. Tohle to se děje a já se podívám, co tady mám, jo. Já mám to možná třeba i budu schopný ukázat. Tak. Tohle dáme bokem. Tak, já si tady vytvořím malý Kubernetes cluster. Abyste si nemysleli, tak ono přijít k takovému klastru je vlastně úplně jednoduchý. Já tu na to mám binárku, která se jmenuje Kind, je to nějaká Golang binárka, kterou si můžete stáhnout z internetu. Jednoduchý, ta zkratka znamená Kubernetes in Docker,
co to vlastně dělá, je, že to vytvoří single node cluster, kde vlastně deployuje celou tu control plane do jednoho kontejneru. A vrátí vám to vlastně takový jako slušný nějaký Kubernetes cluster. Jo, já se tady můžu podívat. Řekni mu, hoď mi všechny pody, je to dobře vidět? Ne? Jo, dobře. No, hoď mi všechny pody, které se tady v tom tvým systému nachází. A on řekne, jasně, podívej se, mám tady toto. A tady můžete vidět vlastně i některý z těch, že vlastně ta control plane tady běží zároveň jako, jako ty kontejnery, takže, a které jsou vlastně k dostání přes API. Takže vidíte, že tu je nějaký API server, o kterým jsem mluvil, je tu nějaký controller manager, je tu kubeproxy, scheduler a podobný. Jo, takže vlastně některé Kubernetes platformy sami sebe vlastně deployují jako Kubernetes cluster. Ještě co tady třeba není vidět, tak je kubelet, protože kubelet jakožto jediný tam běží jako skutečná servisa, jak si můžete všimnout. Jo, tady jsem se vlastně podíval do toho kontejneru, který mě Kind vytvořil a vlastně pustil jsem tam ten command, řekl jsem mu ukaž mi, co dělá kubelet a jak vidíte, ta kubelet tam existuje a dokonce i něco dělá. Tak. A teďka si ještě tak cvičně můžeme třeba zkusit vytvořit ten bod, který jsem ukazoval. Takže já se na to vytvořím nějaký namespace. Jo, když bych tady vlastně udělal. Tak vidíte, že i v tom default clusteru bylo několik namespaceů. Já jsem si tady vytvořil svůj vlastní a tak. A zkusíme tam pustit ten pod, který jsem tady ukazoval. Ten pod vypadá zhruba nějako takhle vypadá celá ta definice. Já jsem ukazoval ve slidech jenom někde podstat, protože se mi tam nic nevyšlo. A tady vlastně jsou vidět nějaké porty, které bych chtěl zveřejnit. Takže já teďka udělám. Tak, řeknu mu, vytvářej mi pod. Já samozřejmě běžím na tím namespaceu. Tak, jo, když jsem to zkoušel dneska ráno, tak to trvalo 2 minuty, běžně to trvá zhruba 10 sekund. Tak nevím, co se děje, a myslím, že už mám trošku zaprasený systém, protože jsem tady zrovna nedávno vyvíjel. Každopádně můžeme se podívat i jak vypadá to API, o kterém jsem mluvil. A to se dá udělat tak, že já mu dám dostatečně vysoký verbose level a ještě nějaký slušný formát. A tady je vlastně vidět, co se posílá mezi tím Kube API serverem a tím klientem. Takže vidíte, že tady vlastně je nějaký GET. Požadavek GET je prostě typická restová věc. A ten požadavek běží vlastně tohle je adresa Kube API serveru. A tohle ta část toho URLka je vlastně cesta k těm podům. Takže vidíme, že to bude pravděpodobně, že chceme nějaké API verze 1 v default namespace a zajímají mě pody. Samozřejmě to žádný pody nevrátí, protože my se vyskytujeme v namespaceu pokus. Jo. Takže tady proběhlo toto a tady vlastně vidíme response body. On mi to vrátí, jo, já jsem tam nedal jemu, ale vrátí mi to vlastně nějaký takovýhle objekt tady JavaScriptu, ten kubka, to si to dovede docela hezky přebrat. Tak, podívám se, jestli už to běží. Už to běží. Tak já vám můžu tady třeba ukázat, já si to podforwardnu tady k sobě na mašinu. Ale možná zrovna jako se nemusí zdát jako velká magie, ale pokud vám ten pod běží někde úplně v cizím cloudu na cizím počítači, tak tohle se hodí, pokud byste chtěli debugovat nějakou službu, která není veřejně, která není přístupná zvenku, ale jenom z toho cloudu. Takže já jsem se napoval na pod 8080. Jo, a tam běží taková nějaká pěkná aplikace.
která umí zase jaký blboviny. Taková hezká na ukázky. Jo, co to dělá. Samozřejmě, když se tady zabiju ten bot forwarding, tak ono to zase zdechne. Tak, no, mám jednu minutu, takže bych jenom podotknul, že Microsoft je nově v Brně. Tady na tomhle tom QR-ku jsou všechny pozice, na kterých se dá z Brna pohodlně pracovat, aby se muselo jezdit do Prahy. Jsme na klubku, kdybyste za náma chtěli někdy dojít na kafe a popovídat si, tak jsme tam docela ochotní. Kontakt na mě bude na konci. Slidy jsou here a kontakt je here. Tak jo. A to je vlastně k mýmu vyprávění aspoň všecko. A teďka já bych se zeptal, božínku, vás, jestli by vás třeba něco zajímalo. Díky za přednášku. Já moc jsem Kubernetes nepoužíval, jednou jsem si to vyzkoušel, ale chtěl jsem se zeptat na věc, co jsem slyšel od ostatních, a to je, že skrz nějaký ty custom definice, co jste zmiňoval, tak se může stát to, že jste na jednom cloudu a potom nechcete být už tam a chcete přestěhovat se někam jinam. Mluvím, že o vendor lock-inu a že to vlastně způsobuje spousta jakoby starostí. Tak jako když to má řešit vlastně tak trochu tenhle ten problém přenositelnosti, tak jak se to řeší, nebo jestli to je jako nějak uchopený. Jasně, jo. Je mě pořád slyšet? Doufám, že jo. Jo. Samotný ty CRDs vám vendor locking nezaručí. Vendor locking nastává v tu chvíli, kdy vy byste běžel na nějakým cloudu a do toho svého klastru si nainstaloval nějaký operátor nebo nějaký systém, který vlastně umí pracovat jenom z API toho cloudu, na kterým vám ten cluster běží. Jo, to CRD samo o sobě je obecný a je to prostě čistě jenom definice API. Kubernetes samo o sobě jakože se snaží být nezávislý na všech stranách, ale samozřejmě prostě vy kolikrát potřebujete nějaký třeba lepší integrace s tím cloudem, na kterým běžíte. Ale pro většinu use caseů, to znamená třeba vytváření si volumů díky vlastně API toho cloudu nebo komunikace třeba s container registries. Jo, spoustu těch věcí je implementovaný pro všechny známý cloudy. To znamená, že vy samozřejmě, když běžíte ten svůj cluster na nějakým cloudu, tak si tam můžete jak nainstalovat něco specifický pro ten cloud. Ale když se chcete přesunout na jiný cloud, tak si prostě nainstalujete věci, které jsou specificky pro ten jiný cloud. To, že tam pravděpodobně bude potřeba udělat pár věcí jinak, to tak je, protože prostě ten cloud, na kterém běžíte, je jinačí. Ale jakože samo Kubernetes o sobě je relativně nezávislý. Nějaké další dotazy? Já myslím, že těch informací bylo tolik, že je těžké položit dotaz, takže když vás něco napadne, tak Standu najdete určitě tady někde kolem a můžete se s ním o tom ještě pobavit. A já mu děkuju za přednášku a budeme pokračovat dál v programu.